Jestli se právě vrátil nebo vrátila z běhání, nemáš moc času, nachystala jsem si pro tebe rychlé protažení nohou. Takže začneme tím, že nakročíme dopředu naší pravou nohou a budeme se kolíbat z přední strany podložky takhle do zádu, kdy zkoušíme nohu dopnout a zase dopředu, do zádu. Pokud jste v té zadní části, noha nejde dopnout, nemusíme dopínat, jdeme do zádu, co to jde, a pak se zase kolíbeme dopředu. Tak naposledy. A zůstaneme v přední části podložky, položíme si dlaně na podložku, nohy v pravé straně podložky na okraji. Díváme buď to před sebe nebo pod sebe, co je pro vaši krční páteř příjemnější. Můžete zůstat na dlaních, nebo kdo by chtěl, klesne dolů na své lokty. Chviličku se trváme. Tak a pak budeme protáhnout zadní stranu naší pravé nohy, takže zatáhneme tělo směrem do zádu, pravou nohu buď dopínáme, klidně může zůstat pokrčená a vytvoříme fajfku a jdeme na hluboký předklon. Pocitově obličejem, jako kdybyste se chtěli dotknout vašeho pravého kolene. Tak. Pak přesouváme opět tělo dopředu, přetočíme naše pravé chodidlo a půjdeme do pozice, kdy protahujeme zadní stranu naší levé nohy. Podle toho, jak to rozsah vašeho těla dovolí, buď to zůstáváte na chodidle pravé nohy, nebo jste na špičce a zapíráte se o vaše ruce. A pokud byste neměli balanc a pozice vás tahala směrem do zádu, abyste nepřepadli. Tak chviličku ještě protahujeme. Tak pak se přesuneme na druhou stranu, takže protáhneme zadní stranu naší pravé nohy. Se chviličku setrváme. Tak pokud byste cítili, že chcete jít intenzivněji do pozice, tak můžete jít ještě hrudníkem směrem dolů k podložce. Je to na vás. Tak pak přetočíme tělo směrem tak, aby byla dopředu vaše levá noha a začneme zase tím, že se kolíbeme dopředu do zádu. Tak když jdete do zádu, zkoušíte levou nohu dopínat. Tak zůstáváme v přední straně podložky a položíme se vahou těla směrem dopředu na tu levou nohu, dlaně máme na podložce, anebo kdo by chtěl zase zintenzivnit rozsah pohybu, tak jde dolů na své lokty. Pohled směřuje buď to dolů, nebo před nás. Chviličku se trváme. Poslední nádech, výdech. Tak a jdeme protáhnout zadní stranu naší levé nohy, takže stahujeme tělo do zádu. Přední nohu levou buď to dopneme, nebo klidně necháme pokrčenou, ale určitě máme aktivní fajfku a jdeme zase, jako kdybyste se obličejem chtěli dotknout tentokrát levého kolene. Poslední nádech, výdech. Tak a pak budeme uvolnit naše prsty na nohách, takže roztáhneme takhle na podložce od sebe jednotlivé prsty na našich nohách a pak se posadíme na paty, díváme se před sebe, chviličku se trváme. Takže často, jestli jste velký běžci a nebo třeba jenom takový rekreační běžci, někdy ty prsty na nohách dostávají hodně zabrat. Vím, že někdy běžci třeba i ztrácejí nehty na nohách, na prstech. Takže určitě doporučuji v tom protažení se věnovat i svým prstům. Takže chviličku ještě na nich sedíme. Tak díváme před sebe, klidně kdo by chtěl, může zařadit uvolnění krční páteře. Mezi tím, co
uvolňuje své prsty na nohách. Takže střídáme směr na jednu, na druhou stranu. Uvolníme krk tak, aby to bylo příjemné. Ze strany na stranu můžeme kolíbat. Otáčet hlavu, jako když říkáme ano a ne. Tak. A poslední pozice, do které půjdeme, je hluboký dřep. Takže jdeme do hlubokého dřepu. Naše chodidla jsou buď na podložce nebo nad podložkou. Můžeme držet balanc pomocí našich dlaní a nebo si zvednout ruce, spojit je do namaste mudry, roztahnout kolena od sebe, díváme dopředu a já se s váma v této pozici rozloučím. Zkuste v ní zůstat tak dlouho, jak potřebujete. A těším se na vás u dalšího videa. Ahoj.